Politika by se měla odehrávat mezi přímé komunikaci mezi voličem a politikem, v přímé interakci. Politik by měl jít za voličem, ptát se ho, co si myslí a co chce. A volič by měl tlačit politika do toho, aby přednášel nějaká konkrétní řešení a konkrétní ideje. To se ne vždycky děje. Ocitáme se v době, kdy vládne politický marketing a kdy politické strany místo, aby se starali o své voliče, tak na základě předvolebních průzkumů, no, průběžných průzkumů volebních preferencí odhadují, jaká jsou právě žhavá témata a k tomu svoji politiku přizpůsobují. My jsme si dovolili pozvat k dalšímu rozhovoru pro Britské listy starostu Prahy 7 Jana Čižinského. Dobrý den. Dobrý den. Pan Čižinský je totiž představitelem politické, řekněme, volební strany Praha 7 sobě, která přistoupila k politice právě tím způsobem, o kterém jsem před chvílí mluvil. To znamená, že vy jste začali skutečně na té ulici, když to řeknu trošku obecně, a snažili jste se ty lidi skutečně chytit a přesvědčit je, aby vám dali hlas. Je to tak? Popisuju to správně? Nejsme první ani poslední. Je to metoda, kterou použili v Semilech a různě jinde. Sbíráte podpisy a když máte 8% podpisů, můžete kandidovat a nějakým způsobem uspějete nebo neuspějete. A vy jste vlastně postavili od začátku ten váš volební program na čem? Nebo vůbec vlastně politický marketing? Nebo pravděpodobně nebylo postaveno na rozhovorech do médií a na snaze vystihnout právě aktuální témata a na nich se svést? Soustředíme se skutečně na lidi. To znamená, kampaň vedeme takovou, jakou nám lidi zaplatí na transparentním účtu. Máme program, v Praze 7 program byla mapa, kde byly konkrétní body, co kde chceme udělat. Jasně. A samozřejmě také používáme sociální média, ale upřímně řečeno na Facebooku se žádné volby nevyhrají ani neprohrají. To podstatné probíhalo při sbírání podpisů, protože každý kandidát musel sebrat 300 podpisů. A upřímně řečeno, kdo nesebere 300 podpisů, tak je kandidát k ničemu. A když sebere těch 300 podpisů, tak potom těch 8% podpisů, nebo s rezervou třeba 10, hraje v těch volbách obrovskou roli, protože ne každý chodí k volbám, ale ten, kdo je ochoten se přihlásit a podepsat, tak těm volbám pravděpodobně půjde. To je zajímavé. Jak dlouho, zkoušel jste to počítat, jak dlouho jste strávil s jedním voličem, s jedním člověkem při nějaké diskusi, protože musíte samozřejmě představit nějaký koncept, představit nějaké body, on vám klade otázky, to znamená, jo, to muselo trvat vlastně poměrně hodně času. Nám hodně pomohlo to referendum, které jsme uspořádali předtím. Tam bylo skutečně potřeba ty lidi přesvědčit, aby podepsali referendum. A když jsme to referendum díky Nejvyššímu správnímu soudu a termínu a díky tomu, že lidé k němu přišli, vyhráli, tak pak už to bylo jednodušší, protože lidé věděli, že se nám něco dohromady povedlo a že skutečně něco jsme schopni zorganizovat. To znamená, ta rychlost je přibližně 10 podpisů za hodinu. 10 podpisů za hodinu? No, tak to není zase tak tolik, jo? To je vlastně, se strávíte s tím jedním člověkem 6 minut, to je poměrně rychlý. A jenom připomeňte, o čem to referendum bylo, protože ono už nějakou dobu... To referendum bylo proti předražené radnici, to znamená proti radnici, která měla stát z DPH miliardu, což vycházelo na jednoho úředníka, jako kdyby se mu koupil 100metrový byt. Aha, no to je docela zajímavý. Takže vy jste vlastně už měli jako renomé, řekněme, nějakého hnutí, že jo, které chce na té lokální úrovni něco změnit. Vám se tedy podařilo vlastně zvítězit v těch obecních volbách a tím pádem jste měli možnost začít dělat lokální politiku jinak. Teďka je to zhruba 2,5 roku od voleb. Jak to sledujete s odstupem času? Daří se vám naplňovat tu politiku tak, jak jste to si předsevzali a tak, jak jste deklarovali tím voličům? A nebo vidíte, že jste tlačeni tou politickou situací do nějakých kompromisů? Protože to je častá námitka lidí, kteří nechtějí do politiky. My máme naprostý luxus. Voliči nám dali naprostý luxus, protože máme nadpoloviční většinu zastupitelstvu sami. K tomu jsme přibrali nám blízké Zelené, s kterými jsme měli velmi obdobný program. Takže máme pohodlnou většinu v zastupitelstvu a tím pádem nemusíme v Praze 7 víceméně dělat žádné kompromisy. Pochopitelně kompromisy jsou potom s magistrátem, protože Praha a městská část a magistrát musí spolu nějakým způsobem kooperovat, ale v Praze 7 kompromisy naštěstí dělat nemusíme a mnoho z těch volebních slibů, které jsme si předsevzali, tak víceméně jsme už naplnili.
No, vy máte možná, když změníte ten magistrát, tak máte tu výhodu, že jste zároveň zastupitelem. A je to výhoda. Je nutné ale jako podotknout, že jste zastupitelem vlastně za křesťanské demokraty. Já jsem členem KDU-ČSL. Jasně. Není to malinko taková schizofrenní pozice, když vlastně na Praze 7 zastupujete jiný politický celek než na... Byť chápu, že tam bude pravděpodobně velmi vysoká blízkost programová. Já se domnívám, že komunální politika skutečně vlastně je dobrá a špatná. Tam neřešíme etické věci, tam neřešíme ideologické věci, tam neřešíme politiku, jestli je pravá, levá, skutečně jako řešíme, aby byl dost míst ve školkách, ve školách, aby byly chodníky čisté, aby se nám podařilo dát stromy do ulic. To znamená, takhle se to určitě netluče a Praha 7 sobě je širší uskupení. Kdybychom se lidi, kteří se sešli kolem toho referenda, kteří byli akční v tom referendu, kdybychom se snažili podřadit pod nějakou politickou škatulku, tak by někteří utekli, protože by viděli tu ideologii, která je v té celostátní politice. Rozumím. Proto jsme se dohodli, že se sbíráme podpisy a budeme kandidovat za podpory. Jako, vlastně je to podle mě velmi demokratické. Prostě budeme kandidovat, když sebereme ty podpisy. A zase na druhou stranu, když se ty podpisy seberou, tak je to taková kampaň, že potom vlastně už je velmi pravděpodobné, že člověk uspěje. Takže vy jste vlastně vytvořili kandidátku z lidí, kteří jsou tedy možná, že co se týká jejich politických názorů, vykloněni tu více doprava, tu více doleva, někdo je teda někde uprostřed, ale vlastně vyřešili jste to tím, že vlastně jste vytvořili hnutí, ve kterém teda nejde o, řekněme, jako řešení nějakých ideologických sporů, ale o řešení konkrétních problémů v té lokalitě. Já jsem přesvědčen o tom, že pokud bychom byli ve sněmovně, tak bychom hlasovali proti sobě. Aha. Ale v Praze 7 a na komunální úrovni nebo celopražsky by to určitě fungovalo. No, jedna z mých otázek byla právě, jestli si myslíte, že je možné podobný model, řekněme, hnutí, které vyrostlo, že prostě ze spodu, jestli je možné přenést, teď nemyslím politickou stranu vlastněnou jedním člověkem, nebo prostě modely politického biznesu, ale jestli je možné podobný model přenést právě na tu celostátní úroveň, protože to, co říkáte, tak vlastně nutně vede k určité jako zamítavé odpovědi. Na celostátní úrovni si myslím, že to není možné a není to možné i proto, jak jsou konstruovány ty volební zákony. Ale vlastně taky trošku je dobře, že to není takhle úplně konstruováno, že by bylo možné vlastně kandidovat na podpisy. Na podpisy se skládají politické strany, které mají celostátní působnost, ty potom mohou kandidovat. Ale vlastně není možné mít jenom tu takzvanou volební stranu, která je jenom pro volby a pak se víceméně rozplyne a je na základě vlastně té podpory z dola, té podpory na podpisy, tak to na celostátní úrovni nejde a nemyslím, že to je špatně. Dobře, to je skutečně jako vlastně komunální styl, je to styl pro města, obce, takhle by to určitě nemohlo fungovat na celostátní úrovni. Z hlediska těch pravidel, které se liší, že prostě v komunální a v celostátní politice to sice možné není. A mně spíš jde o to, že nemůže vzniknout politická strana, která skutečně se vrátí k tomu, že se bude snažit ptát se svých vlastních voličů velmi zodpovědně na to, co si myslí, na to, jak jsou spokojeni s životem, že prostě ve své lokalitě, jak jsou spokojeni s tím, jakou mají práci, jak jsou spokojeni s výhledem na budoucnost svých dětí, jak jsou spokojeni s řešením konkrétních problémů, kterých se týká celostátní politika, ne ta regionální. A byla strana, která se nesnaží pouze populisticky zneužít určitého napětí třeba ve společnosti, ale strana, která se snaží ty problémy řešit. Jo. Tak jestli si myslíte, že něco takového je možné vlastně provést i na celostátní úrovni. Teď podívejte se na to, kolik voličů vlastně volí v podstatě jenom spíše negativně, to znamená hledají to nejmenší zlo, pokud chtějí vůbec volit. Je samozřejmě velmi žádoucí, aby politici šli za lidmi, ptali se jich na názory, ale současně je potřeba, aby politici nedělali jenom to, co se na ulici dozví, že je populární, nebo to, co si myslí, že si lidé myslí. Ta politická strana každá, a proto také jsem členem KDU-ČSL, je jakýsi algoritmus, když tam vlastně vhodíte nějaký problém, třeba nevím, přídavky na děti, tak trošku tušíte, jak to dopadne, jak budou ty poslanci jejich hlasovat. Ale současně cílem politika a dneska vlastně nebo úkolem politika v této době to vidíme jako naprosto jasně, je taky čelit třeba nenávistným kampaním, nepřidat se k většině,
připomínat většině, co je její úkol, že úkolem je být tolerantní, chránit mír, chránit soužití mezi lidmi. Když to selže, tak to jsme si vyzkoušeli v různých obdobích, které byly temné naší historie. A musím říct, že čím je politik jako čelnější, tím víc by si to měl být vědom a nepřekládat pod kotel a naopak tlumit vášně. Ano, to máte jistě pravdu. Otázka je, jestli skutečně ten politický marketing, ten velmi levný politický marketing, který vlastně zneužívá těch aktuálních nálad, tak jestli právě v té celostátní politice nepřevažuje. Mimochodem, vy jste uvažoval o tom, že byste přešel z komunální do celostátní politiky? Já se účastním teďka primárních voleb v rámci KDU-ČSL, takže uvidíme, jak to dopadne. Zeptám se, šel jsem kdysi přes Holešovice večer a u jedné restaurace jsem viděl na ceduli napsáno večerní posezení se starostou Prahy 7, přijďte si popovídat. Takže vy evidentně se snažíte udržovat ten kontakt s těmi voliči a získávat zpětnou vazbu i tímhle způsobem. Je to úspěšné tady tenhle model? Mají lidé zájem o to setkat se starostou? Je to úspěšné v tom, že se o mnohých problémech dozvíme. Není to úplně úspěšné v tom, že by tam třeba chodili oponenti, kteří by si chtěli o potížích promluvit. To je zajímavé. Ale lidé chodí a dají tam, co je trápí. A třeba například, když jsme se dozvěděli, že je trápí špatný přechod přes koleje, tak se tam to vysypalo štěrkem, aby tam nebylo bláto a udělal jsem takový jako ne úplně provizorní, ale prostě bezpečný přechod, aby to šlo přejít i s kočárkem. Takováhle vazba je víceméně na každou takovou hospodu s lidmi, ale nefunguje to úplně tak, že by tam byla možnost někoho přesvědčit. Jasně, rozumím. Já myslím, že k tomu to ani není určeno, to setkání. Vy tam pravděpodobně chcete se dozvědět o tom, co si ti lidé myslí, a to znamená získat nějakou zpětnou vazbu. My hlavně nechceme, aby to vypadalo tak, že nám potom lidi budou říkat a my vás vidíme jenom před volbami. Což si myslím skutečně, že se nám snad daří a že to není pravda, že by nás viděli jenom před volbami. Když srovnáte ještě situaci na Praze 7 a v ostatních městských částech, je tam evidentní nějaký rozdíl? Co jste schopen takhle jako posoudit v tom, jakým způsobem ta politika, ta reálná politika probíhá? Nejsem úplně schopen posuzovat nebo srovnávat nějaké městské části. Často ale jsou lidé, kteří přijdou k nám na poradu rady, jsou překvapení, jaká tam vládne přátelská atmosféra, a často se setkáváme s překvapením, kolik prostoru dáváme občanům na zastupitelstvu, protože my vlastně začínáme tím, že lidé mají půl hodiny a potom pevně zase další půl hodinu na dotazy a připomínky, a vlastně často jsou lidi překvapeni, kolik toho prostoru je, protože tam prostě mnohdy chodí třeba titíž lidé, ale to nevadí. Prostě je to prostor pro občany, dáváme jim hodně, vlastně víceméně dáváme víc prostoru občanům, než potom třeba potřebujeme na schválení těch důležitých třeba technických bodů, ale já si myslím, že takhle by to přesně mělo vypadat, protože vím, jak to vypadalo předtím a jak to bylo strašně špatně. Rozumím. Že se třeba čekalo 5, 6, 7 hodin na to, aby člověk v bodu různé mohl říct prostě jednu větu a nebo třeba aby ani nedostal slovo, protože nedali slovo někomu do městské části. Ano. To je taková ta jako ignorace moci. To je hezký, co říkáte. Ono určitě funguje ve společnosti to Paretovo pravidlo 20:80, těch 20% aktivních a 80% těch, kteří jsou spíše pasivní. Ano, máte k tomu. My to máme vlastně, je to zajímavé, ale čím více prostoru dáváme lidem, tím méně jich třeba chodí na veřejné projednání. Jasně. A je to zkušenost třeba i z Nizozemí, kde hodně participují lidé, že když ti lidé vidí, že jsme otevření, tak třeba ty připomínky uplatní mailem, po Facebooku, nebo třeba nám důvěřují, že to skutečně nějakým způsobem vyřešíme rozumně. Ale je to vlastně zvláštní, že čím člověk víc zve, víc chce názorů, tak vlastně chodí méně lidí, ale zase chodí ty, kteří to mají skutečně promyšlené, záleží jim na tom a ta diskuse potom jako je velmi věcná. Takže abychom to uzavřeli, vlastně jde vám o takzvanou participativní demokracii, jednou větou. Na komunální úrovni určitě. Vážení diváci, pokud by se na komunální celostátní politice odehrávalo více takových dějů, jako se děje třeba na Praze 7, pravděpodobně ta politika vypadala lépe. Děkuji panu Čižinskému. Díky za pozvání. A budeme se těšit u dalších rozhovorů Britských listů. Na viděnou.